sypla, no. Nemáš 4x4. To už je pozdě asi. Dovni. Dobré. Teď by to chtělo ty lepší gumy. Povolím kolečko. Nebo no. To jo, to by bylo nebezpečné. Tak ono by to asi nebolelo.
No potlačíš toho, te? To bylo až posuň, a tak to bylo mě kučit. Padne to tam, ne?